Ahoj, ahoj. Rád bych se podělil o zkušenost s plněním pro pambutanové bombičky nebo turistické bombičky pomocí 5-kilové pro pambutanové lahve. Mám doma vařič, český vařič VAR 2, který moc nevyužívám. A k němu mám redukci na tu 5-kilovou pro pambutanovou lahev. Takže buď se to dává takto, anebo pomocí téhleté redukce na velkou propambutanovou lahev. Z toho vařiče se dá ten hořák odšroubovat. Tadyhle byly ještě takhle tři nožičky, já je mám vyhozený teďka už. Takže odšrouboval jsem to a vlastně jenom přestavěním v obráceně, kdy vlastně tu redukci hodím na tuhle tu stranu, tohle to hodím na tu kartuši, celý to připojím tou redukcí na velkou flašku, velkou bombu, tak můžu plnit. Od místního strojaře na penzi jsem si za bratru příjemný 150 korun, věřím, že pro něj i pro mě, nechal vyrobit takovouhle trubičku. Oni totiž ty závity jsou jiný. Tenhle ten závit a tenhle ten závit jsou malinko jiný. Takže on mi vyrobil takovouhle trubičku, dovnitř, teď mi to někde, aha, tady mi vypadlo, dovnitř do té trubičky jsem si koupil za 13 Kč normální těsnění, který se používá třeba na vodovodní baterie. A našroubuju takhle na tu redukci, tadyhle na ten ventil. Celý to našroubuju na bombičku a pak to našroubuju na propambutanovou flašku. Je dobrý tu bombičku dát nejdřív do mrzáku, vychladit, ono to do ní potom lepší teče. Když to přešroubuju na propambutanovou flašku, tak ji jenom otočím, tak aby byla dnem vzhůru. Povolím ventil a krásně to do toho přetýká. Je samozřejmě dobrý být opatrný, každý na vlastní triko, na vlastní nebezpečí, s rozumem. Takže několikrát jsem to sundaval a převažoval. Je dobrý třeba počítat si vteřiny, tak jsem třeba po 15, ne, začátku po 15, pak po 20 vteřinách vždycky plnění znova převažoval. Bombičku jsem naplnil na 193 gramů, nová plná má 202, takže myslím, že to je celkem jako takový rozumný množství. Pro ty, kteří byste to chtěli zkusit, tak určitě je dobrý to takhle vidět. Těch způsobů je asi víc, přepouštěcí ventily, leckdo i no, pro tenhle účel vyrábí, dají se koupit za třeba 3-4 stovky. Já jsem volil tuhle tu cestu díky tomu, že tohle mám plonkový, moc to nepoužívám, používám Jetboil a tohle to mě stálo přece jenom prostě méně. Takže díky za pozornost, kdo to budete zkoušet, tak buďte opatrný a užijte si to.